Ale ukaž nám, kde je krteček. Kde je krteček? Ukážeš nám? Tady, ukaž nám, kde je krteček. Kde je krtek? No kde? Tam je krtek. A kde je myška? Ukaž nám, to je myška. A kde je beruška? Ano. A kde je sluníčko? Aničko, kde je sluníčko? Ano. A kde je malinký krteček? Malinký krteček, kde je? Kde je malinký krteček? Tam je někde. Najdi ho. Kde je ten malinký krteček? Až tam někde je. Hele, koukni, tady je malinký krteček. Malinký, malinký, je tam. No a kde má Anička krtečka? Tady. A ještě tady, hele. Je tam krteček? Je to krtek? Jo. Tak. A teď si to hodila pryč. Tak. A kde je kytička, Aničko? Ne, už nás to nebaví. Ne, nebaví. Aničko, baví nás to? Řekni ne. Co? Řekni ne. Co řekneš? Tak co řekneš, než to vypnu? Nic. Co pak? Co tam je?